My jako každé úterý, když je schůze poslanecké sněmovny, tak máme i poslanecký klub a já vám sdělím některé ze závěrů, které jsme učinili. Tento týden ostatně jako každý jiný týden bude zajímavý, bude na něm spousta zajímavých bodů a bude hlavně ve znamení prvních a třetích čtení. Třetí čtení máme zítra dopoledne a v pátek dopoledne. Tam jsem rád, že se učinila dohoda, že ten takzvaný nízkouhlíkový zákon alias pro někoho Lex Dukovany nebude blokovat ty ostatní zákony ve třetím čtení a že se přehrazuje na konec toho bloku třetích čtení. Tudíž bude prostor pro to prodat některé důležité tisky tak, aby odešly do Senátu. Je tam předběžně dohodnuto to, že tam bude jako první tisk ve třetím čtení zákon o České národní bance, potom poslanecký návrh zákona o poskytování dávek zdravotně postiženým a poté poslanecký návrh zákona novely zákoníku práce, který podporujeme. Je to těch 5 týdnů dovolené. My věříme, že se to ve středu, nejpozději v pátek, podaří prosadit a že každý zaměstnanec bez ohledu na to, jestli pracuje v soukromé sféře nebo ve státní sféře, bude mít 5 týdnů dovolené. Dneškem začneme ve 14 hodin, to je ta mimořádná schůze, která se týká volebního zákona z dílny ministerstva vnitra. Já už jsem k tomu vystupoval minule, ale krátce opakování matka moudrosti zopakuji některé věci. My podporujeme to, aby tento tisk, tak jak odešel z ministerstva vnitra, šel dál do ústavně právního výboru. Jsou tam dvě varianty řešení té reakce na nález ústavního soudu. Zůstává 14 krajů s jedním přepočtem, nebo je tam varianta číslo 2, a to je jeden volební obvod, kterým by byla Česká republika. Ústavně právní výbor má tento tisk a také ten tisk, který jsme projednávali minulý čtvrtek, projednávat ve sloučené rozpravě 17. března, to znamená příští středu. My očekáváme spolu s kolegyní Valachou, která je také členkou ústavně právního výboru, že do té doby se učiní politická dohoda a že toho 17. března, to znamená příští středu odpoledne, budeme vědět, s čím se jde do třetího závěrečného čtení, jak budou vypadat volby a volební systém 8. a 9. října tohoto roku. Za naši stranu platí to, co jsem říkal, a to, co je výstupem stále Komise pro ústavu. Myslíme si, že byť se nemáme, nebo nemáme, nemyslíme si, že otázka jednoho obvodu by měla způsobovat nějakou nespravedlnost, takže je to politicky mrtvé téma, prostě není toto téma průchozí. My musíme schválit stejné znění na půdě sněmovny i Senátu, to znamená, pokud Senát ústy svých představitelů a ústy představitelů jednotlivých stran řekl, že pro ně je jeden obvod otázka, která není schvalitelná v Senátu, tak tudíž by neměla být schvalitelná a bylo by to zbytečné na půdě poslanecké sněmovny. To znamená, můžeme se o tom bavit, ale opravdu jenom v rámci a v oblasti spíše nějakých teoretických úvah. Určitě platí i to, že podporujeme nějaké řešení těch takzvaných kumulativních klauzulí, co se týče koalic. Myslíme si, že 7, 9, 11 například jsou čísla, na kterých by mohla být shoda. Ale uvidíme, je to prostě téma, které by snad nějakým způsobem měl vyřešit ústavně právní výbor a samozřejmě i schůzka představitelů sněmových stran. Poté máme na řadě bloky první čtení, tam jen velmi krátce telegraficky zákon z pera ministryně financí, novela zákona DPH, ministerstvo průmyslu a obchodu, elektronické komunikace, ministerstvo zdravotnictví, elektronizace zdravotnictví. Jsou to všechno vládní návrhy, kde diskuze nějaká může být, ale já očekávám v zásadě ne krátkou diskuzi, ale to, že tyto tisky bez nějakého konfliktu postoupí, budou postoupeny dále do příslušných výborů. Děkuji za pozornost. Děkuji a poprosím Kateřinu Valachovou. Stávající situace rodičů s dětmi v době covidu je mimořádně náročná, my si to plně uvědomujeme. Školy jsou dlouhodobě uzavřené, aktuálně i dokonce mateřské školy a také speciální školy a první a druhá třída
To je samozřejmě pro všechny rodiče s dětmi zcela mimořádná situace na zvládnutí rodičovských povinností, podpory dětí při vzdělávání a samozřejmě práce, pracovních činností, podpory a pomoci seniorům v rodině. Zkrátka je to nad hlavou, my si to uvědomujeme a máme proto za cíl tento týden zajistit většinu v Poslanecké sněmovně pro to, abychom zvýšili ošetřovné pro rodiče, tak, abychom zareagovali na to, že skutečně situace je mimořádná, opravdu dlouhou dobu, jsou tam výpadky příjmů a po předběžných konzultacích, které jsem vedla se všemi poslaneckými kluby, to vypadá, že je zde většina pro zvýšení ošetřovného a já věřím, že v těch následujících hodinách budete vidět a slyšet výsledek a že opravdu poslanci a poslankyně se za rodiče s dětmi postaví a ošetřovné zvýší. Takže to je první zpráva. Druhá zpráva, tento týden máme ambici spolu s mým kolegou Chvojkou, ale samozřejmě i celým poslaneckým klubem, také zajistit, abychom prohlasovali odklad mobiliárních exekucí, a to až do konce června. Dokážete si představit v době v podstatě nejhlubšího lockdownu olepování lednic a televizí v domácnostech dlužníků, na rovinu většina exekutorů stejně tak to nepostupuje, ale nechceme podporovat ty, kteří, řekněme, gentlemanskou dohodu s ministerstvem spravedlnosti a s ministryní spravedlnosti porušují, tak chceme zajistit, aby lidé měli i v této těžké době podporu a důstojnost. Věřitelé nebudou zkráceni, jde zkrátka jenom to respektovat, že nyní je těžká covidová doba, je lockdown. To stejně chceme také zajistit, aby do konce června fungovalo to, aby lidé, pokud je obstaven účet, kdy už jinak splácí ze svých mez, ze svých platů, už věřitelům splatili tak, aby nedocházelo k neoprávnímu obstavení účtu a pokud k němu dojde, tak aby nebyli bez prostředků, aby nebyli hnáni na úřady práce pro mimořádnou okamžitou pomoc a podobně, ale aby měli jistotu zhruba 15 000 korun jednorázově výplaty, aby dokázali v takovéto situaci přežít. Myslíme si, že to je věc, na které je shoda napříč politickým spektrem a budeme o to usilovat, abychom tento týden tuhle věc odhlasovali. Takže to je druhá záležitost. No a třetí věc, na kterou asi čekáte z mých úst, to je otázka maturit 2021, závěrečných zkoušek učňů 2021. Téma, které díky tady vstupu premiéra a námětu na úřední maturity, to znamená zprůměrování pouze známek v těch posledních třech letech, protože poslední rok prezenční výuka a praktická už vůbec v podstatě neprobíhala tak, jak jsme zvyklí. Tak tento námět pro tuto chvíli vnímáme jako předčasný a odmítáme ho. To je prostě krajní možnost. V tuto chvíli by to byla kapitulace. Ale naopak, už dlouhou dobu chceme, aby byly jasná pravidla pro to, pokud studenti a učni neměli šanci rok praktické přípravy, tak jak jsou zvyklí, asi si představíte, že soustružník si těžko mohl vzít do obyváku soustruh a tam se připravovat na tady tu závěrečnou zkoušku či zkoušku dospělosti, tak aby měli reálnou šanci, jak tuto praktickou část třeba s teoretickými přípravami nebo nějaké teoretické části zúžené zvládnout a aby věděli, jak bude vypadat, a ne, že tady řada studentů a studentek říká a jejich rodin, že v tuto chvíli několik týdnů před startem praktických částí matury tyto informace nemají. Takže věříme, že ministerstvo školství opravdu v řádech, skoro bych řekla ani ne dnů, ale v rámci hodin, by mělo zareagovat na to, jak praktické části budou realizovány a co očekáváme jako poslanecký klub, že absolutně speciální přístup budou mít zdravotní sestry a sociální pracovnice, které rok absolventky roku 2021 jsou buď to pracovně nasazeny, nebo jsou dobrovolnicemi, pomáhají u lůžkách v rámci boje s covidem. Upřímně řečeno, tyto studenti pro nás už tu zkoušku dospělosti dávno složili a my chceme, aby byla přizpůsobena tak, zejména ta praktická část a to, jakou budou mít možnost a šanci všechno zvládnout tomu, co opravdu pro tuto společnost a pro nás, pro všechny a pro zdraví pacientů a klientů udělali a zařídili. No a třetí věc, činím tímto výzvu, opravdu veřejnou výzvu směrem k ministrovi školství a ministrovi zdravotnictví a tlumočím tak požadavky kolegů z praxí, ředitelů, ale také ředitelů učilišť v rámci odborných výcviků a praxí. Prosím, okamžitě doplňte, že, a to opravdu okamžitě, že je možné jeden na jednoho individuální konzultace nejen v té teoretické části, ale i v rámci odborného výcviku a praxí.
V praxi to dělá obrovské problémy. Tohle pravidlo není jasné, neexistuje a velmi často potom dochází k tomu, že ani tahle možnost, ačkoliv máme otevřené fabriky, provozy, podniky, tam to nevadí, tak vedle je škola, dílny vypadají stejně jak provoz a tam je vylidněno, tam se naši učni a naši maturanti v odborných předmětech nepřipravují. Takže to jsou stručně naše požadavky poslaneckého klubu, naše představa, jak mají proběhnout spravedlivé a férové maturity v roce 2021 a závěrečné zkoušky, protože je jasné, že nemohou být stejné, ale pořád musíme bojovat za to, aby byly kvalitní a aby naše děti potom byly úspěšné jak na vysokých školách, tak u zaměstnavatelů. Takže tolik za mě tyto tři body. Paní místopředsedkyně, děkuji a poprosím paní Gajduškovou. Děkuji za slovo. Já jenom stručně doplním Kateřinu Valachovou a Jana Chvojku. Za chvíli začíná jednání sociálního výboru, který bude mít na pořadu jednání jediný tisk z dílny Ministerstva práce a sociálních věcí, který bude upravovat kritéria pro přiznání příspěvku na bydlení, příspěvku na péči a příspěvku tedy jako dávky. My přemýšlíme ještě o tom, a Kateřina Valachová o tom hovořila, že by bylo důležité zde v tomto v souvislosti s tímto bodem navýšit také ošetřovné pro rodiče. Ale o tom ještě bude jednání, nepředpokládám, že bychom to dávali v této chvíli na jednání výboru, bude o tom jenom debata. A dále bych vás ráda informovala, že jednáme o svolání mimořádné schůze na všechny body, které souvisí jednak s covidem, ale jsou v sociální oblasti. A všechny ty body, když je vyjmenuju, jsou to zákony, které řeší jesle, které řeší pěstounskou péči, které řeší přídavky a další, všechny tyto body mají společného jmenovatele. A to je to, že chceme pomoci rodinám a že chceme pomoci ženám. Ušetřit jim práci, ušetřit jim starosti, prostě pomoci jim, aby tuto těžkou dobu dokázali zvládat a nedělali jsme jim nějaké administrativní překážky. Ještě je to takový malý dárek k tomu včerejšímu mezinárodnímu dni žen za nás, za sociální demokracii. Tak já děkuji zástupcům poslaneckého klubu ČSSD a vaše dotazy. Česká televize. Dobrý den, Karolina Jelíková, Česká televize. Já bych se chtěla zeptat na krizový zákon zamítnutý Senátem. My jsme tady slyšeli i od jiných klubů, že tady bude zřejmě vyřazen a nechá se zkrátka až na jindy. Z jakého je to důvodu? Je to kvůli tomu, že nemáte jakožto koalice dost hlasů? Ono už se to z tohoto důvodu přerušovalo několikrát. Rozumím tomu, že byli někteří poslanci v karanténě. Je tohle opět ten důvod? Nebo třeba se tam naráží už na to, že s tím nesouhlasí třeba i někteří koaliční poslanci? Ten důvod je stále stejný a my ho férově a poctivě přiznáváme. Tento zákon má podporu jenom tří stran, ČSSD, Hnutí ANO a KSČM. A pokud je to zákon vrácený Senátem, tak na něj potřebujeme 101. Bohužel těch posledních několik týdnů či měsíců se nám ta 101 nedaří nalézt, protože například minule bylo za Hnutí ANO v karanténě nějakých 8 poslanců, za nás 2 nebo 3, to znamená, když si sečtete jednoduše 8 plus 3, tak prostě v té konstelaci, která je 108, minus 11, 101 nevychází. Takže my tu 101 nemáme opět pro dnešek, někteří poslanci jsou v karanténě, ať už protože covid mají jako takový, nebo že se setkali s někým, kdo je nemocný, tudíž musí být v karanténě a proto se snažíme tento tisk, a říkáme férově to přiznáváme, odsunout zase na později, kdy věříme, že konec konců ta situace bude lepší a sejdeme se v lepších počtech. Ještě možná na doplnění, není to možná z
z nějakého pohledu na škodu té současné situace naráží na to, že dřív se o tom mluvilo jako o klíčové věci, důležité. Teď to vypadá, že to zkrátka ještě nějakou dobu může počkat, rozumím tomu, že nemáte hlasy, ale ještě možná jedna otázka. Je schválený ten takzvaný pandemický zákon a třeba už to mimořádné opatření ohledně testování ve firmách vlastně odkazovalo právě na pandemický a nikoli na krizový zákon, tak je vlastně toto vůbec potřeba, protože otázka těch pokut přestupků se řeší právě i v pandemickém zákoně. Tak samozřejmě část řešení najdeme v pandemickém zákoně, který byl schválen později, než byl navrhován ten krizový zákon jako takový. Nicméně jsou tam i opatření, sama jste to zmínila, která prostě v tom pandemickém zákoně nenajdeme. Máme za to, že jsou užitečná a prostě bohužel tu stejničku nemáme, tudíž přiznáváme, opakuji ještě jednou, že o tom zákoně necháme hlasovat, tomu bychom byli rádi, aby se hlasovalo, až ta stejnička bude. Tady musím říct, že jsem rád za vstřícný postup opozice a vstřícné jednání opozice, která chápe, že to není žádný rozmar, že nám poslanci chybí, protože nepřijeli, že se nechce pracovat, ale jsou opravdu v karanténě a tudíž tam najdeme pochopení pro to, když chceme tento zákon posunout na někdy jindy. Poslední dotaz? Pokud není, Česká televize poslední. Možná to využiju pro jedno doplnění, čili trváte na tom, že ten zákon, ta změna je stále potřeba, tak jak je navržena, že může nějakým způsobem v praxi fungovat. Odmítáte tedy tu kritiku z ostatních stran a ještě možná doplnění k volebnímu zákonu. Ze strany vlády tu je návrh, který obsahuje dvě varianty. Proč dvě varianty? Znamená to, že se ani vláda zkrátka nemohla shodnout. Není to už příliš možná komplikované. A kdyby se nad těmi návrhy obecně měly sejít všechny sněmovní strany, jak jste o tom hovořil. Děkuji. Já předpokládám, že pokud máme tento tisk, teďka mluvíme o volebním zákonu, příští středu na půdě ústavně právního výboru, tak do té doby se sejde určitě jednotliví zástupci stran zastoupených ve sněmovně a řeknou si, s čím do těch jednání na půdě ústavně právního výboru půjdou. Já si nemyslím, že to, že zákon je předkládán ve dvou variantách, že je to nějaká nelogická věc, konec konců, než by to bylo úplně obvyklé nebo časté, ale občas se to stává, že předkladatel zákona dá zákonodárcům, kteří schvalují konec konců ve finále ten zákon, možnost vybrat si, jestli chtějí variantu 1 nebo variantu 2. Opakuji, důležité je, že se na půdě ústavně právního výboru sejdou oba ty návrhy, jak ten původní poslanecký, který tady je tuším rok a půl nebo dva roky, ten vládní, tam bude sloučená debata, z které vzejde nějaký pro všechny nebo ideálně pro všechny přijatelný kompromis, tak, aby jsme věděli, s čím půjdeme 8. a 9. října do voleb, jaký bude volební systém. Pánové, děkujeme za pozornost, hezký den, nashledanou. Děkujeme, hezký den. Děkujeme.